Ahoj děti, pokud máte učebnici matizkové matematiky před sebou, tak prosím otevřete si na straně, která je označená dvě prázdný čtverec, podívejte se na třetí cvičení, no a společně se do toho pustíme. Přečtete si nejdřív, nejdřív zadání, tak myslím, že to znáte, tak to zvládnete samostatně. Pro kontrolu. Přečti a vybarvi. Někdo to přečetl jinak, jako třeba čtí a vybarvuj, taky nevadí. Hlavně, když víte, co máte dělat. Tak co máte dělat? Co budete číst? Tyhle ty věty. Tady je už tečka za větou, tak to jsou věty. No a co budete vybarvovat? Pastelky, květy. A kolik jich vybarvíte? Kolik chcete? E -e. Tolik, kolik je napsáno tady v té větě. Takže si ty věty přečtěte. A vybarvujte, přerušte video a za chvíli se sejdeme ke společnému porovnání. Tak dejte se do práce. Tak co jste si tady přečetli? Vybarví dvě červené pastelky. Vzali jste si červenou pastelku, jedna, druhá a Nezapomněli jste, tohle by byla pořád bílá pastelka. Dokud to nemá červený hrot, tak to je bílá pastelka. Tak, takhle jste vybarvili dvě červené pastelky a tady je vybarvy jeden růžový květ. Tak teď jsem zvědavý teda na ten růžový květ. Já tady teda žádnou pořádnou růžovou nemám, tak zkusím ale tohle je docela podobný. Tak jeden růžový květ. No, záleží na vás, jak to dokážete vy. On tady to je vnitř je víc růžový a tady je méně růžový. No. Ale já jsem to vyplnil takhle celé. Tak, jak to dopadlo u vás? Máte dvě červené pastelky a jeden růžový květ? Bezvadný. Zvládli jste toto cvičení?